Zdravím a vítám vás u nového videa. Dneska to bude slibovaný Ask. A také si povíme o něčem, čeho jste se možná na mém kanále všimli, takže určitě vydržte až do konce videa. Takže se podíváme na otázky, které jste mi psali pod komunitní post v sekci komunita. Je to taky speciál za 100 a 200 odběratelů. A nejspíš možná v době do toho videa už máme 300 odběratelů, to si nejsem jistý. Každopádně můžeme si jít kouknout na to. Těch otázek tu není za stolik, takže to bude kratší video. A první otázka je od pana Altrax_76. A ten se ptá, máte rovnou 3 otázky, takže začneme tou první. Jak se ti daří? Pokud myslíš v reálném životě, tak se mi daří poměrně v pohodě. Není to špatný. Zase na druhou stranu, škola je poměrně těžká, píšeme každou chvíli testy, takže jako měl jsem se líp, ale zároveň s tím mám se fajn. Druhá otázka je, o čem si myslíš, že bude druhý FNAF film? Já úplně nemám žádný ucelený pohled zatím. Teďka právě pracuji na scénáři o teorii ohledně druhého FNAF filmu, ale hodně se opírám o teorii, kterou vytvořil MadPat, tu vám když tak odkážu v komentářích. A jde o to, že nejspíš, vím, že takhle bez nějakých důkazů to bude znít šíleně a naprosto neopodstatněně, to uvidíte v tom videu, jaký jsou proto důkazy. Mikeův otec je ve skutečnosti Henry, a proto několik důvodů, ty řeknu v tom videu. Taky nejspíš, pokud jste viděli ten konec toho FNAF filmu, jak tam ke konci těch titulků začne hrát ta papetová muzika a začne tam ten hlas spelovat Come and find me, tak to je dle mého ten Mikeův bratr, Garrett, který posílá právě Mikeovi zprávu, aby ho šel najít a nejspíš poslednou právě papeta to. Každopádně se na to jak podíváme v tom videu blíž. A ještě teorie, kterou ohledně tady toho Come and find me mám. Že by to čistě teoreticky mohl nějak vysílat William Vanessa. To je jenom čistě takový odhad, nesouvisí to nějak s tou papetovou muzikou nebo tak. A že by dělal nějaký halucinace třeba, a říkal by jí Come and find me, jako aby ho šla najít do té pizzerie Freddyho. A třetí otázka je, v čem stříháš a nahráváš? Stříhám v programu CapCut, což nejspíš ho znáte z mobilu, je to hodně videí na TikToku je právě dělaný v CapCutu, různý edity a tak. Je to poměrně jednoduchý program, ale na druhou stranu se v něm dají dělat poměrně fajné věci. Já používám tu verzi pro počítač samozřejmě a musím říct, že teda jsou tam věci, které mi chybí, které bych tam třeba rád měl, ale nejsou tam. Ale jinak si s tím dokážu docela vyhrát. A myslím, že pro nějaký lidi, kteří nejsou úplně nároční, tak to je určitě super program. A v čem nahrávám? Tak nějaký záběry ty nahrávám v OBSku, což je asi nejpoužívanější program na nahrávání obrazu. Máte tam úplně všechno, dá se tam i streamovat na YouTube a spousta dalších věcí. A zvuk, ten nahrávám přímo v CapCutu, dřív jsem si ho zvlášť nahrával v Audacity, jenže to bylo nepraktický, musel jsem to potom přesouvat. Tady to je rychlejší, když to nahrávám přímo v CapCutu. A dále tu máme otázku od Dave Hanna, což je můj dobrý kamarád. Jaká FNAF hra je u tebe největší srdcovka? A ještě mi gratuluji k 200 odběratelům, za což děkuju. Největší srdcovka bych řekl, že je pro mě rozhodně FNAF Sister Location. Já na ní mám hrozně dobrý vzpomínky a to jsem jí v té době ani nehrál. Já jsem koukal jenom na videa od Lukase LPS. Nevím, myslím, že většina z FNAF komunity ho zná. Nahrával legendární let's play ze Sister Location a já jsem si tu hru zamiloval, ale ještě asi několik dalších let, tak 3 roky jsem neměl vůbec odvahu na to si jí hrát. Teďka už ji samozřejmě mám koupenou a je to i skvělá hra na hraní. Má jeden z nejlepších gameplayů v sérii bez pochyby. Pak taky ohledně těch srdcovek ještě bych zmínil FNAF 3, protože tu jsme hrávali s klukama ve škole. Protože tam má poměrně jednoduchý mechaniky, takže jsme to dobře chápali. Pak zde máme poslední otázku. Jaká je tvoje nejoblíbenější FNAF hra? Z dnešního pohledu bych řekl, že mám těch oblíbených her několik. Na prvním místě úplně moje nejoblíbenější stále zůstává Sister Location i po těch letech, protože to je masterpiece.
ta atmosféra, gameplay, úplně všechno je tam naprosto žůžový. Ale taky se tam zařadily i jiné hry, podle mě nejlepší hra pro všechny nováčky je Help Wanted, s tím, že teďka vychází druhý díl, na který se mega těším. Mě samotného Help Wanted 1 mega baví, je tam spolu, ať už ty klasické nosy, z těch 1, 2, 3, tak třeba i ty z noci ze FNAF 4, nebo různý ty originální minihry, jako je třeba Van Repair, nebo Parts and Service. Také musím zmínit FNAF 1, která je taky naprosto skvělá. Je to prostě ta klasika. Nemá zas tak, ten gameplay není zas tak dobrý, ale prostě ta atmosféra je podle mě určitě jedna z nejlepších, kterou ve všech FNAF hrách máme. To je teďka všechno k Asku, tak se můžeme jít kouknout na to upozornění. Také nadešla velká změna, které jste si dost pravděpodobně už všimli. A to je to, že jsem můj kanál přejmenoval ze FNAF Master na Tomix. Což zní možná trochu random, ale má to svoje opodstatnění. Já se teď jmenuji Tomáš a většina lidí mi říká Tom, takže o to jsem odvodil tuto přezdívku. Zároveň s tím jsem se chtěl zbavit té přezdívky FNAF Master, protože za první to bylo originální úplně. Za druhý spousta lidí by se možná myslel, že natáčím videa v angličtině. Za třetí ani se do budoucna nechci věnovat jenom FNAF. Aktuálně je FNAF můj primární content, ale do budoucna se chci věnovat jak jiným hrám, tak třeba i nějakým seriálům a takovým věcem. Třeba nějaký video o technologiích a tak. A poslední, a asi to řekl bych nejdůležitější, je to, že když jste si do vyhledávání zadali normálně FNAF Master, tak vám to až nějaký random FNAF videa, nějaký FNAF animace a takový. Každopádně, když se dáte Tomix, tak se tak nikdo, kdo má větší čísla, nejmenuje. Takže asi tak doufám, že se vám tato změna líbí, já jsem rozhodně s ní velmi spokojený. Pokud i vy, tak určitě mi dejte vědět, pokud ne, pokud se vám to nelíbí, tak mi klidně dejte vědět taky v komentářích. Každopádně já se s vámi tady pro dnešek už rozloučím, doufám, že se vám toto video líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like a odběr. A já se s vámi už rozloučím, tak čau.